Druhá sobota v měsíci září patřila ve Tvronicích folkloru, a to zejména místním souborům. Přestože hlavní hvězda programu Vojenský umělecký soubor Ondráš nakonec nedorazil, užili si místní kulturně bohatý podvečer. My jsme dneska měli mít takový koncert, protože jsme neměli slavnosti, tak jsme chtěli udělat pro lidi cymbálku, písničky, zpěvy s Ondrášem. Bohužel ten covid nám trošku zasahuje i do toho, ale tak tady máme cymbálku dětí a mužáků, takže to posezení u toho cymbálu aspoň dneska určitě uděláme. Proč by mě tatíčku nerad máte, že mě na tu vojnu vyháňáte, že mě na tu vojnu vyháňáte. Vystoupili děti, vzpomínky, vystoupili naši mužáci a právě se připravuje cymbálová muzika. No tečka, bohužel nám vypadlo z programu to hlavní, proč jsme dnešní odpoledne vlastně tady chystali a pořádali. Stala se taková věc, že Vojenský umělecký soubor Ondráš dostal příkazem velení České armády, konkrétně hygieničky České armády, že počínaje dnešním dnem, se ruší všechna vystoupení všech jejich kulturních složek až do odvolání. Postihlo to dneska asi první a nejvíc nás, ale přesto jsme se s vedením obce rozhodli, že když už jsme připravili tady to odpoledne, připravili jsme nějaké občerstvení, pozvali jsme cymbálku, takže pozveme občany, aby přišli a uděláme si takovou malou zábavu sami pro sebe. Vojenský umělecký soubor měl původně ve Tvronicích vystoupit na slavnostech a bohužel jim vystoupení nevyšlo ani v náhradním termínu. My jsme původně domlouvali vystoupení souboru u nás na slavnostech a oni sami potom přišli s tím, že teda najdeme nějaký náhradní termín. My jsme samozřejmě byli rádi a přivítali jsme to. No a náhradní termín, který vyhovoval i souboru, i nám, protože v areálu se koná spousta akcí, tak termín, který vyhovoval nám všem, tak byl zrovna dnešní den, sobota 12. září, ale bohužel lidi míní a covid mění. Kromě folkloru si návštěvníci, kteří do areálu zamířili, mohli vychutnat také víno, burčák a nechyběl ani starostův guláš. Je to hovězí guláš, máme to kolem 30 litrů, to je spíš jenom tak na chuť na podvečer, je takový trošku ostřejší, takže když bude to posezení a máme tady burčák, víno, takže to k tomu asi v září už tady k tomu folkloru a podluží patří. Na své si přišli jak dospělí, tak děti. Doprovodný program dávala dohromady kulturní komise, no a tak jsme se dohodli, že pro děti aspoň tady malování na obličej, požádali jsme tady děvčata, které už s tím mají nějaké zkušenosti, jestli by nám nepomohli, ty nám pomoc slíbili, což jsme byli hodně rádi. A maminky, které mají malé děti z kulturní komise, tak si zase vzali na starost ten skákací hrad, ten máme náš na obci, takže půjčujeme ho třeba tady na nějaké menší akce, které ve Tvronicích jsou. Takže jsme rádi, že jsme si to tak společně domluvili.